Sledujete Očko, Mixer Game. Teďka je to taková game trošku pro mě, protože musím zachovat chladnou tvář, být na úrovni a vůbec se nenechat rozhodit tím, že jsou tady takovýhle boty, vysypky podpaty, krásný ženský. Naštěstí je tu Marťas, taky ahoj. Ahoj. Martin Hladík a vlastně vy jste se dneska přišli v rámci Czech Dance League. Ano. Ale jako můžeme taky vysvětlit, proč teda Best Dance Crew na Mikině? No, Best Dance Crew je unikátní taneční soutěž, kterou jsme letos dostali na obrazovky televize Očko a vlastně ve spolupráci s Očkem jsme tady představili asi 10 tanečních skupin. Takže proto Best Dance Crew a je to součást vlastně celé rodiny soutěží, který jako pod tanečním svazem organizujeme. Dobře, a teďka teda k Czech Dance League a v rámci toho jsou tady holky za skupinu Poison. Ano. A Eve taky, kterou zdravím, ahoj. Ahoj. A ty jsi teda, aby jsme tě trošku jako dali dokupy tady před čema, ty jsi holka, která vede holky. Ano. Choreografka, ano. Tanečnice, Ano. trenérka Ano. a všechno dohromady. Ano. Tak co vaše skupina, trošku teďka přeskuším Marťase, co vaše skupina teda tancuje za styl, protože pro mě je to, a to jsme tady měli spousta jako tanečnic, něco novýho. Je to něco nového, náš styl se jmenuje Frame Up Strip a je to v tady těch krásných botičkách, tančíme většinou jakoby na Můžu zemi. tě poprosit, můžeš si jenom stoupnout teďka Ano, na chvilku. Já vím, že to samozřejmě. zní jako, aby jsme opravdu jako předvedli a ukázali, o co jde. A klidně jsem maličko takhle dopředu. Jestli se chcete zasmát, jo, tak já si stoupnu vedle. Takže cítili jsme se trošku jako zvláštně, ale je to velmi zajímavý. Takže v těchto botech, a to je teda celý vázaný na ty boty. Ano, hlavně. ano. Nedá se jako tady Můžeš ten se posadit? styl. Super, děkuju. Nedá se jakoby to tančit bez bot, protože frame up strip je hodně důležitá technika, která právě vlastně navazuje na boty. Takže Taky jsem si všiml, že holky pod tím máte ještě chrániče, je to tak? ano, protože je to celý jakoby na zemi, takže kolínka musíme chránit, proto máme chrániče. Jo, já jsem právě viděl holky, když se tady chystali, tak měli ty chrániče, říkám, hele, jdeme hrát florbal, brankářsky, a pak jste přišli v tomhle, říkám, ty bláho, a i co se toho chystání týče. Marťas, teďka otázka na tebe, Martine, jak by si zhodnotil svůj rok tady na televizi Očko, protože jsi byl tady několikrát, předvedl si spoustu tanečních skupin, spoustu soutěží, tak co tvý slova k tomu? Já myslím, že to bylo úžasný. Vlastně my za taneční svaz jsme se snažili trošku propagovat ty skupiny tady na televizi, jak soutěže, tak taneční skupiny. A já jsem tady byl snad 9krát, potom párkrát tady byly jenom moderátorky beze mě a skupiny při každý návštěvě jsme tady představili. A dál jsme vlastně ještě vysílali reportáže z našich soutěží na televizi Očko, který vlastně byl partnerem našich soutěží. Takže spokojený teda. Já jsem byl spokojený. My jsme hrozně rádi, že je tady člověk, který prostě ten tanec propaguje a že jako do toho jde a že to je spojený s hudební televizí Očko, protože to je samozřejmě jako to nejlepší spojení. A teď mě trošku zajímá taková trošku odbočka, budou Vánoce, co tanečníci okolo Vánoc, to si jenom cpou nebo taky tancujou, nebo? No okolo Vánoc, třeba teďka o víkendu jsem byl na 3 vánočních vystoupeních, kde taneční skupiny měly vlastně svoje zakončení roku. No potom asi ukončí tréninky a budou pěkně s rodinama a od ledna zase nastoupí do tréninkového režimu. To bude těžký. Myslím po si těch to, že to Vánocích. takhle, no je to vždycky těžký po Vánocích. A tak to má, dejme tomu, každý sport a i tanec asi to má těžký po těch Vánocích. Ale tak nějaký relax je potřeba. Ano, přesně tak. Já se teda zaměřím opět na taneční skupinu Poison. Jsem si to spojil s tou jednou písničkou. Eve, můžeš nám teda vysvětlit, co je ten váš taneční styl? Nějaký prvky, co to obnáší? Jo, takže, jak jsem říkala, že jelikož tančíme v tady těch botách, ten tanec se jako většinou je na zemi, proto máme i chrániče a máme takovou jakoby bázu toho style, takže je tam nějaký základní prvky a pak toho jako podle úrovní jde dál, takže jakoby čím díl tancuješ, tím víc samozřejmě ty choreografie jsou jako složitější, komplikovanější a je tam pak nějaká akrobace, navazuje na to, takže začíná prostě
záleží, no, jako jak člověk. Takže nás celkem. čeká dneska akrobace nějaká. No, malinkatá. Dobře. Malinkatá akrobace. Kolik lidí to tady v České republice dělá, jestli to víš? Jestli se Jo, to dá já to odhadnout? vím, protože jsme docela jako malá komunita zatím, bohužel, ale snažíme se to rozšířit, co nejvíc to jde, takže děkujeme za možnost zase rozšířit to jakoby dál a je nás tak dohromady, bych řekla, už no přes 50 tanečníků určitě, protože je nás tady čím dál, každý rok tím víc lektorů a prostě každým učíme, máme skupiny svoje lekce a jako myslím si, že už nás určitě víc přes jako 50, možná bude i z toho za chvíli. A je to v zahraničí? Určitě ano. Jo, ale po Evropě to teď začíná šířit právě, takže máme už komunitu i v Německu, i myslím si, že v Holandsku, i v Polsku, takže už to začíná tady rozvíjet víc. Tak a teď mám otázku ještě jednou na ty boty, protože jenom asi to musíte občas protancovat, ne? Tak jako, když je má člověk pořídit, jak je to třeba náročný, nebo dají se sehnat nějak, nebo je to speciálně pro vás? Je to velice jednoduchý k sehnání online nebo na obchodu prostě ty tady v ženský Praze. to mají vymyšlený prostě. To je vždycky, tak ne? jednoduchý. Obchod je v Praze tady na Andělu, kousek. Kolik jich máš tam. doma, prosím tě, ve Já skříni? mám hodně. Kolik párů třeba? No, já jsem říkala, že 10, ale kecala. Už mě na to ptali, řekla, že mám 10, ale mám asi tak nějak, no, skoro 15. Jo. Tolik jsem neměl snad svých bol dohromady. Když spočítáme jako za ty leta, co to tančím, tak mám jako fakt 15. Finanční stránka? Je to drahý. Je to drahý, Je to drahý. ale partner hold. Manžel, no tak vidíš. Tak zdravíme manžela. Jo. Prej by potřeboval ten 16. pár, jen tak mimochodem jako. Dobře, holky, já mám tady ještě takovou informaci, že budeme mít soutěž a ta soutěž je o voucher na skupinovou lekci právě Frame Up strip stylu. Ano. O to se postaráš asi ty, o tu Ano, lekci. ano. Takže máme teďka tady možnost pro diváky, že by si to mohli vyzkoušet naučit. Jasně, můžeme to zkusit. Tak my dáme soutěžní otázku. Ta soutěžní otázka zní, jak se říká sexy tanečnímu stylu, který se tančí na vysokých podpatcích. A my jsme to tady neřekli dneska. Takže to bude těžký. Dáme za A, za B, za C, nebo to necháme být? Necháme to být, ať je to těžký. Takže určitě ještě jednou zopakuju otázku. Vypište přes Facebook Mixéru do zpráv a ta soutěžní otázka zní ještě jednou. Jak se říká sexy tanečnímu stylu, který se tančí na vysokých podpatcích? Jsou tam 2 háčka a třetí to slovo je od D, ale víc už neporadím. A no, výherci se ozveme, držíme palce. A holky, Martine, ještě samozřejmě k tobě moc děkuji, že jsi dorazil opět a doufáme, že v příštím roce se tady aspoň objevíš a zase nám budeš valit sem nějaký tanečnice. Určitě plánujeme pokračovat ve spolupráci s televizem Očko a přivádět taneční skupiny a představovat je celému Česku. A tvoje osobní přání do roku 2024? Ježíš? Já jich mám tolik, ale... Co se tance týče? Snad, aby soutěže se podařily tak jako letos, protože letošní rok byl nadmíru úspěšný. Super, to máme radost. Holky, s váma se neloučím, protože za chvilku se uvidíme vedle ve studiu, tam nás čeká představení tohohle tance. Vy se určitě dívejte dál na Očko. My si dáme teďka videoklip, muziku, ani nevím, co je to jedno, protože teď nás zajímá tohle. My si jdeme chystat, za chvilku jsme zpátky a jsme na to hrozně zvědaví. Levý křídlo, já udělám tu otočku, ty mě zvedneš, jo, potom, jako v tom filmu. Jsme domluveni, jo? Dobrý, tak dámy a pánové, je to tady. Máme tady jedno velké představení taneční, je to tady jenom úryvek, ale skvělá choreografie Afterlife od taneční skupiny Poison. Vydržte, ještě nepouštějte muziku a odejdu, protože holky si chtějí lehnout, nebo co? A jdeme na to. Holky, držím palce.